OK, Champions 2024 ve Valorantu právě probíhá, nebo bude probíhat. Každopádně máme tady oficiální videoklip k tomu. Je to song k Champions, takže se na to jdeme podívat. Reaction, jdeme na to. OK. Not bad. Nějaký build up, možná. Okay, hodně v pohodě song, hodně v pohodě, takový vibeček, takový vibeček. Není tam nějaký extra výrazný drop, je to prostě takový vibeček, not bad, docela to mám, docela se mi to páčí, jako, je to dobrý. Tak jo, to bylo všechno, hej, musím to rychle vydat, aby to vyšlo třeba ještě dneska, takže dejte like, pokud se vám to líbilo a zatím čau.